Před 71 lety se do Prahy vrátili příslušníci československého letectva. I letos se konala připomínková akce za podpory Prahy 1. Po velkém boji Prahy 1 o tom, aby tady vůbec památník našim letcům stál, jsme uvítali tu možnost, že vlastně se u tohoto památníku bude slavit návrat pilotů z Anglie a vloni byl první zahajovací ročník a pochopitelně nemůžeme chybět ani na dalších. U památky svých spolubojovníků nemohl chybět ani Pavel Vranský, poslední žijící veterán. Vzhledem tomu, co je potkalo, jak hrdině bojovali a jak co je potkalo po válce tady doma, tak oni si zaslouží, abychom na ně pamatovali. Těžké chvíle letci neprožívali pouze v den jejich návratu, tedy 13. srpna roku 1945, ale také po něm. Místo toho, aby se využili jejich zkušenosti, aby byli i oslavováni, tak byli zavíráni do žalářů a někteří tyto žaláře ani nepřežili. Zavzpomínat si na událost přišel také syn Jana Wericha. Vzpomněli jsme i na to, že v té Anglii opravdu to nebylo vůbec jednoduché. A my si to dneska naše generace, další generace vůbec neumíme představit, co ti lidé vlastně pro nás udělali. Kromě připomínky českých hrdinů došlo i na příslib o dokončení památníku. Pracuje se na tom a já doufám, že vám můžu slíbit, že příští rok už na to budeme koukat. Finální podoba památníku bude nést jména více než 2000 československých příslušníků RAF. Barbara Kirchnerová, Televize Praha.